Ty vole, jsme plnou, to nevadí, že ne? A já, kurva, jsou tam hlavičky. Počkej, nepalej kameru teďka, já ten kluk zkusím. Není moja, to nevadí. Koupí si druhou. Počkej, ale vole, oni fakt, kurva, dívej se, jak tam strkají ty hlavy, vole. Dívej, dívej, tady to je to vidět. A kameru to vidět není stejně. Jo, člověče. Dobre, no, ten dobra. Zadní, pozor. Ne, daj si, dáme kút. Dobro, šo? Dobrý. Dobrý.